Ale Kurtoniová dřív, nejrychlejší ten jeden úsek, ale Gošová byla hned za ní. A mimochodem v cíli, ale Gošová Elenu Kurtoniovou porazila a odsunula ji o příčku níž. Italka je teď sedmá v době, kdy sledujeme Káďanku Marie-Michelle Gagnonovou. A to je nepříjemný pád v nepříjemné pasáži. U skoku ve vody z Aosty je Marie-Michelle Gagnonová na zemi. No, je na nohou. Okamžitě se zvedá, je na nohou. Vypadá to, že je v pořádku, ale to byla taková neobvyklá, jako lehká chyba v podstatě. Jenom se připravovala na nájezd na tu